Dalšího videa, tady je Bud Spencer a tady vítám vás u třetí části z kopce do kopce, jo? Škodovka, prodejte mi Škodovku. No jo. Další Škodovka. Lága. Škodovka. Škodovka, prodejte mi Škodovku, k tomu Škodovku, kuku Škodovku. Tady je Škoda Populár a tamhle jsou jeepy, no prostě všechno vojenský, jo? Takže jestli se vám tady to video líbilo, tak dejte palec nahoru nebo like, odběr a sdílejte toto video.